Ahoj, hrajeme Minecraft Mario. Jdeme na to. Tak. Tady stavím teď něco nového. To brzo. A takhle. To tak. Zničíme to. Tak. A tady to zničíme. A tady tak. Dobrý. Když tady koslivec chudák. Vylez. Tak, máš vodu už. Vylez. Tak, já tam lezu. Ano. Jo. Tak. Ten mušík, jo. Nejde vystrčit. A musela zazdít. Už mě neštví. Tak. Čau, zezvoune. Tak. Když tady nějaký vesničan. Co prodáváš, vesničane? Ježiš, nějaký hnusný, fuj. O, tebe si tady nechám, chlapečku. Neutíkej. Neutíkej, ty blbče. Tak, a teď už neutečeš. Ne, tam nepůjdeš. Nechoď tam, nechoď do té vody. Tak. Tam ne. Jdi ty zlej. A stejně tady se nemůžeš, takže si tě obstavím. Tak. Tady taky obstavím. Tak a tady už stůj. A zůstaň tady. Fakt. Ne, tady nepůjdeš. Pane vesničan, tady už nemůžete. A tady už nepůjdete. S krátkou. Haha. Tak, tady se tě budu hlídat. Chlapečku. Tak. Kolik ty stojíš vlastně? Tak. Jo. 18. Je. 18. 18 oreček? Nebo, jo, tady těch 18 peněz. Jo, tady. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20. Několik toho naklikám tady. Tak. Už je přestírající. Tak, stačí. A teď se jdu od tebe koupit. Já to si koupím. Jeden. Tak můžu koupit hodně. Ne, ty jsou speciální. Okay. Oni kopou hodně rychle. Když máš tvořivou, tak určitě. Tak. Pan vesničan, omlouvám se, ale budete muset tady přežívat. Udělám vám tady baráček. Takový malinkatej. O, to nebojte se. Já vám to tady udělám takhle hezky, tak. Tady. Tak. Já vám to udělám se střechou. Jste to měl levnější. Jste stejně noob. Tady. Tak. Je, pan vesničan uteče. Je to rozbijím už tu cestu. Takže tady to už musím udělat delší, tady už to musím udělat větší. Tak. Tady
už musí to být větší takhle. Už mu tu zem musím dělat venčí, tak. Je. Tak. Tady bude mít okýnko takhle. Tak. No Sigma Boy. Sigma Boy. Tohle dělaj. Vajíčka. Ano Sigma Boy. Ano Sigma Boy. Co to dělá tohle? Já tohle kope. Takhle to zavřu. Tak. A teď jdeme do mého domu. Kde je můj dům? Jo, tam. Já jsem udělala střechu, nebo jo, udělala? Nechci. Jo, já tady vlastně neudělala. Tak. Dveře vlastně takhle. Tady je ta voda zase. Fuj. Voda je fujka. Fuj. Okay. Pamatuju si, jak jsem měla to dřevo. Tmavý. Nemají dřev. Tady, modré dřevo. Dáme se. Nemělo by tady pršet. Tak. Tady. Jo. A tady už půjdu. Takhle. Jo, tady a tohle. Tady půjdu dolů. Proč? Já to umřu. No a ty věci nebudu mít. No to mi tam zabal kámoš. Mám ty dveře. Já tady mám dveře. Tak, tady jsem přežívala vždycky. Otevřeno, tak. Jsem vždycky přežívala. Já si potřebuju vzít tatínku dort. Ty věci si schovám sem. Je. No a co, tak se mi to vymaže, já to stejně nechci. Jo, nakoukávat potřebuju. Tohle už si jedno... Kam to dám? Jo, to si dám do čistky, schovám. Jo, tady bych to dala. Jednu sem, abych ji nestratila. Ne, to je moje jídlo zbylý, co mi zbylo. Tohle je ztráta věcí. Počkej, tam tohle hodím pryč. Jo, to bych se měla vystavit. A těch si vezmu, počkej, já si vezmu tohle, diamant, a těch si vezmu. Jo. Tak.
Tak. Jsem chtěla dát tohle. To si nechce. Tak. A tohle dělá vůni, protože je. Když to voní. Teď jdu do boje. Je, ty penízky. Tak ty hodím sem a jdu. Nehodila. Teď tě vyhodím. Tak, už je. Nemám dobrý. Sem se nikdo nedostane. Je. Tak, minule mi tady někdo zabal kočičku v látičku, ale to neba. Tak, vyjdu z baráku radši, zavřu se. Tak. A koukejte, teď bude zabíječka, teď mě budou zabíjet. A mám, vidíte, jako oblečení mám super, ale teď už nemůžu skákat, už nemůžu, vidíte, skákat. Ještě nemáš nic, co jde? Co je? Nemáš jenom den. Den, no. No, co jsem dát znovu. Nechci. Jo, tak. Asi písek, ne? Tak, takhle mi to vede. Víte, a tady to vyjdu. A vede mě to do baráku. Hele, a jdu zpátky a vede mě to sem. To mám tady cukrárnu, takhle, prodejnu. A tam musím něco vymyslet, prostě tak. Nevím, basta fidly. Nevím, co to je, ale co jsem vymyslela, ale prostě to něco je. Tam jsem udělala. Já jsem něco chtěla zkusit, ale nevím, jak jsem to dělala. Tak, uhlídám si blok. Ne, kecám, zavřu to. Tady běhal mazlík, prostě. Čun. Nezničíš. The diamant. Kuj. Tam stojíš. Snažím se tady postavit střechu. Jo. No. Co je? To nikoho bavit nebude. Tak. A pojďte na zabíječku. Tak, skočíme, tak, jdeme. Ale kde jsou krávy a tak? Budu mě zabít nebo ne? Já radši půjdu skovat se před zombíky. Jak ví? Ty tam nejsou. Hele, Jsou ryby. jo fakt, a co je tohle? Co je tohle? Co je tohle za příšery, Jsou
Myslíš, že se to myje, jo? Ne, nejsou. Jsou to masožravci. Zlí. Co se tady kroutí? Zadek? Co je? Fuj. Je to topí. Jako to. No. Ono jich tady stovky. To si... Mradá paní, prosím tě. Jo, ty neprodáváš nic hezkýho. Jo, ty prodáváš za R papír. Ty jsi šnoupka. No, jsi žravka. No. To jsem to chtěla. Jo, zabít toho Ender Draka. Hop, hop. Kde mám ten portál? Já se dusím. Kam já se dusím? Au. Vem si. Jo, já mám to jídlo. A se to jíst. Dělá tohle. Ty kráso, asi jo. Co koupit za maso, kalhoty? Fuj! Ne. Jsem tady minul chtěl něco, ne? Tam jsou skeletony. Dávejte pozor, jsou zombík. Jsou zombí a nechtějí být otravní. Vidíte? Takhle můžeš tak. Tak, já jsem se zrodila. Jo. Já jsem v mém domě. Jsem v mém... Ne. Že se mi ten dům ekvipnul. Jsem tady rozbil ještě šoupnu barák. Hop, hop, hop. Jak tam vyskočím. Hop, tak. Au. Jo, takhle. Počkej. Tak. Ne. Nebo bloky. Dobrý. Ne. To nic nepohá. Jo. Takže tam jako... Mně už to vyhodilo. Koukej, tady musím dát pressure plate a hop. Tak, vyskočila jsem, dobrý. Huj, už jsem ve světě. Mám tady stejný. Jo, tady musím vyplavat dolů. Klo. Jde. Rychle. Plavu. Protože jsou tam dveře.
než po ně. Něco dělám, Monce. Jo, ty už můžou. A můžete do vody? Můžete z vody? Můžete tam? Bro, čau. Jde si pro mě. Jde. Jde. Nejste u mě. Topí se. Uj. Já se lekla. Jdi. Au. Bože, uj. No, vajíčko. Ne. Mamička. Jo, oni mi zapadávají sem. Vylíne se kuřátko. Udíte. Ne. Tak, dobrý. Je malinkatý. Malinkatý, malý, prosím. Další. Jo, dobrý. Teď si napapám. Nebojte. Jsem otrávená. Můžete sežrat si klidně. Chudáci lipky. Tak. Ježi, co to dělám? Nejde pro to uzírače. Tak. Ne, to nejde. Jo. Kde jsou ty rybky? Chudáci rybky. Já mu letím pro vodu. Ježi, kde jsou chudáci rybky? Jo, oni nemají vodu. Rychle pro vodu, rychle. Chudáčci. Tak. Já vám dám vodičku. Je, chudáček. Počkej, to neteče voda. To je asi že stále. Jo, tady je hodí. Se voda. Nebo ne? Ochutná, vezmu. No tohle už je voda. Rybky, chudáci lipky. Kde jste? Lipky. Ježiš, chudáčci už jsou skoro na vodě. Mají vodu, tak. Plaváček, plaváček. Ty dostaneš tě dolů. Plaváčku. Tak. Vypla. Tak, tady vypla. Tak. Plave. Tak.
No, protože tady plaval plaváček. Tak. Teď jdeme takhle, zavřem dům. Tak, jo, to je dobrý. Dolů rychle. Je se to dobrý. Maličku. Skoro měříme. Tak, klo. Já jsem chtěla udělat tu cestu, a neudělala jsem ji. Ježiš, už to tam zalesli konečně. Krávy, jakou máte řeč? To, co prodáváš. Že když rádu, nechceme. Jdi do vody, jdi, ty chci. Jdi do vody, ne. Nehraj. Proč si bereš sluchátka? Já zkouším, jestli to jde, a on to nejde. Pak ne. Dolary. Jo, to se seženu sama. Seženu sama. Kdo neví? Nebo ví, jako a dělá si stranu. Nevím. Lava, chicken. Jo, tak to je hnus. Už to jde, nebo ne? Teď koukej, tady se může skákat. Hop! Já dostala! Sekeru! A je za 2 zlatý? Ne, tady jsem skočila do takového toho žlutého. Chceš skočit? Ježiš, kom běžím. Tady parkour, tatí, hele. Jo. Hop! O, hop! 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 Ne! Dobrý. Hop! Ne. Dobrý. A. Ne, špatný. Dejte nám like a taky odběr pod videem. Čau! Kdo říkal, že to končí?